Nati sos in tuo santo servizio, confortare et conservare digneris, erogamus audino, ut omnibus benefactoribus nostris, sempiterna bonare tribuas, erogamus audino, ut fructus tere, dare et conservare digneris, erogamus audino, ut ecclesiam tuam sanctam, erectre et conservate digneris, erogamus audino, ut domum apostolicum et omnes ecclesiatio cos ordines, in sancta religione conservare digneris, erogamus audino, ut omnibus in Christum credentibus unitatem largiti digneris, erogamus audino, ut omnes domines et evangelii lumen perducere digneris, erogamus audino, Christe audino, Christe audino, Christe audino, Christe audino. Ja, das wäre natürlich schön, wenn einen besonderen Bezug zu Roma hat, beziehungsweise auch rein als Gottesdienst. Hier erinnern sind die letzten zwei. Laudate Domine.
jménem Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Milí přátelé, chtěl bych vás všechny srdečně přivítat na této poutní bohoslužbě. Liebe Freunde, ich möchte Sie noch einmal herzlich begrüßen bei dieser Wallfahrtsmesse. Vážíme si toho, že mezi sebou můžeme mít ty, kteří tady v tomto pohraničí se narodili, nebo kteří tady měli svoje předky přímo na tomto území. Wir schätzen sehr, dass unter uns sind auch diejenigen, die in dieser Gegend geboren wurde oder ihre Vorfahren hier gelebt hatten. Vytrvale prosíme Pána Boha za odpuštění hříchu minulosti. Ständig bitten wir Gott um Vergebung der Sünde der Vergangenheit. Já bych chtěl při této mši svaté prosit také za mír pro současný svět. Ich möchte bei diesem Messe auch bitten um den Frieden für die Welt heute. Protože také dnešní doba v sobě nese mnoho nespravedlnosti a nepokoje. Weil auch die heutige Zeit trägt in sich für Ungerechtigkeit und Unruhe. Proto jsem zvolil pro tu dnešní mši svatou formulář o Panně Marii, Královně míru. Deshalb habe ich für die heutige heilige Messe das Formular gewählt über Jungfrau Maria als Königin des Friedens. Na počátku bohoslužby prosme Pána pokorně, aby nám odpustil naše hříchy. Am Anfang bitten wir demütigen Vergebung unserer Sünde. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se.